Přišel s vizí, že se jednou celý svět sjednotí pod jednou vlajkou. Každý říká, že to je blbost. My se však v tomto simulátoru, tak pravdivě říkají simulátoru, tohoto nemilosrdného evropského světa, podíváme na to, jak to bude opravdu vypadat. Dámy a pánové, já vás opět vítám u hry Empire Total War, druhá část naší rakouské kampaně. Ano, a během doby, co jsem natáčel, jsem se nikam neposunul, nikam jsme se nepohli, zůstali jsme na stejném místě, kde jsme minule skončili. Takže zůstali jsme uprostřed pokroku a míru. A to je špatně. Takže, pravidlo číslo 1, připravíme se na válku. No, válka, to je ještě celkem blbý, jak jsme na to vůbec s výzkumem a technologií. Jsme vojensky zaostalí. To je krásné. Podíváme se na Vídeň, na vojenský přehled, prohlížeč budov. Srdce kasárna, hlavní město země. To máme štábní vysoká škola. Epic fucking krapy. To můžu postavit ještě. Císařský palác. 5400. Sice na to mám, nebudu kokos a nebudu utrácet. Takže. Zopakujeme si, kde jsme skončili. Tady jsou naše spojenci z Mnichova. Lenačani, bly. Protože náš pokrok se nějak zpomaluje. A to je špatně. Takže, čekneme nastavení. Nastavení hry máme. Odstekvenci. Ne. My si tohle necháme takhle, nám to utíká rychlejc. A do hry tak ukončíme, tak uvidíme, jak se to posune. Jinak v tomhle díle mám v plánu rozjet ekonomii. Ale to nebude jen tak jednoduché takhle na začátku. Máme přece jenom 18 718 penízů. Či denáru státního pokladu, nevím, říkajte si tomu, jak chcete. Ale výhodou je, že nejsme v žádné válce. A tomu můžeme děkovat. Jsme byli ve válce. On chce po mně prachy, jo. To tak to sotva, to já chci po něm. Budu diplomat a chci takhle. No, tak si poli prdel, vole, muslime. Vojenská technologie, tato funkce je prostě divný pokrok, co leží ve vojenských technologiích. Juhu, hurá! Takže co můžeme provést teď? Nic. Neprošli jsme žádnou změnu. Epic fucking crappy. Takže. Já už to vidím na vybudování takového už menšího vojska. Řekneme Prahu. To příjem máme pěkné, kolik máme příjem? Máme plňovací příjem 6890. To není málo, kolik to je jedna řadová pěchota? 599! A jo. Tak. Tady máme nějaký už vojsko. Tady já si tady přehodím generály, tohle prince, toho Evžena, pošleme sem, tohle kokosa do Prahy. No, fakt paráda, vole. To jsou kokoti. Jo. Tak to má víc. Pravo o stavbě komandantská kasárna, opera Vídeň, Rakousko. Paráda. Jenom počkejte. Dobrý, pardon, menší střih. Takže, cože? Olomouc divadlo parky. Dobře, pokud mi to zvýší income, tak si nebudu stěžovat. Mohli bychom se podívat, s kým můžeme rozšířit obchodní dohody. Diplomacie. Ne. Nemůžeme rozšířit s nikým, tak to je pěkně na hovno. Tak se na to podíváme, proti komu bychom mohli vyrazit do války jako první. Samozřejmě se na zemi nabízí Osmanská říše, tady ti červení bastardi dole.
Dále tu jsou Prušáci, ale to by nám moc nepomohlo. Poláci. A i dále. Ještě uvidíme, jak se to bude zatím vyvíjet. Se daří tady protestantské obracení. Jo, vlastně my jsme katolíci, my nejsme protestanti. A jo, se trošku ztratil. Nemáme tu někde pravoslavný, ne? Nemáme. Puh! To mu dělalo špatně. To tady pobuřuje morálku státní. To... Pardon! Takže, pane kněz, či co vy jste zač, katolický misionář, vy si uděláte výlet sem do kůže v Transylvánii. Takže, Prešburg, Maďarsko. Cože, my tady můžeme granátníky už? Uhohoho! Ty vole, jsou mastní. Jsou masnější vole než vlastně nějaké celebrity. Pojďme tak, čekneme, jak to bude vypadat. Francouzi, Nizozemci, Španělci, Rušáci, Poláci, Osmani, Rušáci, Švédi, Maraďani, Indové vlastně, Slovensko, Perzie, Maroko. Že? Mohu si říct, že... Ha! Oni měli revoluci! Ha! Jakož každé mé video musí provázet nějaká pohroma, tak tohle video postěla pohroma, že potom, co jsem byl donucen tam vytvořit střih, tak mi jaksi vypadl mikrofon. No hold, já jsem se tedy rozhodl, že už to odstříhnu a tam ten konec prostě nebude a vyřešíme to prostě jednoduše takhle, že tedy video bude končit, bude sice krátký, ale nevadí to, takže já se s vámi rozloučím teď. Takže dámy a pánové, já jsem rád, že jste se dívali na tohle video. Budu rád, když mě na to podpoříte lajkem, komentem, YouTube channel, když podpoříte odběrem, pokud se vám video nelíbilo, dejte i dislike a sdílejte mezi svými přáteli. Takže já se s váma loučím, je mi líto, že toto video se moc nepovedlo, ale dnes jsem prostě slíbil, že vydám 3 videa, tak tohle video prostě musí být a je všechno, díky, že jste si dívali a uvidíme se u dalších videí. Thank you. First I need to thank Jesus. Without him, there could be no 9/11. I'd like to thank my flying instructor, Barack Osama, Obama, sorry, hummus in my throat.